Hele, a proč Wu-Tang? Ty posloucháš teda celý život Wu-Tang, nebo jak tohle je? Já pracuji jako designer a projektant. Šung, šung. You must think first before you move. Jsem asi velký fanda. Co jsi ty postavil na zahradě, proč tenhle motiv a tak dále? Já spoustu věcí jsem chtěl udělat jako první. Ať to sdílí ten Penny, vole. Za celou dobu si nikdo neřekl, že chce prostě žulový povrch. Ty jezdíš tak často do Číny? Dívej, jakýkoliv zákazy tam prostě neplatí. Je to žula, není to mramor.